Poslední dny se hodně dotýkám tématu smrti. Dneska se opět vrátilo. Smrt mě potkala už hodněkrát. A vždycky mě to hodně bolelo. A vždycky mě to hodně posunulo. Byly to zásadní momenty v mém životě, ať už když mi zemřel můj nejlepší kamarád v jeho 21, myslím, letech, Dušan. Mě tehdy bylo asi 16, 17. Bylo to fakt velký, zabil se v autě a do teďka mi chybí. Potom odešel děda, na kterého jsem hodně vzpomínal včera, na kterému jsem včera složil píseň a nechal jsem ji spíš přes sebe přecházet, procházet, který mi dal hodně moc, hodně moc. A dodnes ho cítím se sebou. Pak zemřela moje sestra Denisa, která byla úplně nádherná bytost, tak rozervaná. Ta to zabalila už ve 40, necelých, a taky mi moc chybí. Ten obraz, který včera jsem sdílel k té písni, ten obraz toho pána, toho dědy, tak malovala ona. Daisy. Díky, sestřičko. No a pak to pokračovalo mámou. To bylo asi největší. A stejně jako vždycky hodně překvapivý. Vlastně veškeré ty úmrtí byly velmi překvapivý, z ničeho nic. Nebyly to žádný dlouhý táhlý věci, bylo to prostě... A ten člověk už nebyl. Já jsem byl v Portugalsku a dozvěděl jsem se to ráno, že prostě máma mrtvá. Do dneška se mi moc stýská. Moc rád bych, aby potkala Bertíka, mýho syna. Minulý rok v lednu a v únoru odešli další dva blízký lidi, muži. Jeden, který mě hodně naučil a byl to takový můj adoptivní táta, hodně mě podpořil a pomohl mi dotáhnout ještě nějaké věci, co se týče vztahu k otci. A pak překvapivě odešel James, který mě rozplakal dneska. Jsem fakt vděčnej, že můžu plakat. To chodí takhle ve vlnách. James mě naučil tolik za tak krátkou dobu. Potkal jsem ho na týden na bráně na Slovensku. Na nejúžasnějším a nejsilnějším kruhu a setkání, který jsem kdy zažil. James nás tam naučil tolik. Jenom tím, že byl. A byl to pro mě hodně blízký brácha, protože žil tím způsobem, který já cítím, že je to podstatný, je to důležitý žití v té přítomnosti a fakt naslouchat a nechat se vést do neznáma. A on tím byl úplně prosáklý, on byl mistr. Teď, když jsme měli v neděli zážitkový mužský kruh, tak jsem poprvé sdílel a jen tak jako takovou ochutnávku toho, co jsem se hodně naučil, dynamic movement therapy a animal movement. A mám chuť to sdílet víc, než bych v tom byl nějaký profík, ale chci šířit dál jeho učení. To
že mě to změnilo život. Tak tohle je takový sdílení otevřený, hodně zranitelnosti a je to o smrti, že vždycky vlastně mi ta smrt hodně, hodně dala, i když mi vzala obrovské věci, tak mě tolik naučila vidět umírat svoji sestru na vlastní oči, vidět odcházet ten život a všechny ty ostatní lidi. Vždycky se mě to obrovsky posunulo, hlavně mě to dostalo zpátky do pokory a zpátky k tomu, že je fakt důležitý žít naplno. Jako každý den, kdybych měl umřít. Takže by se mi to vždycky dařilo, člověk zapomene, ta bolest odejde, ale je to dobrý, že to mám v těle, tuhle zkušenost. Že si pak vážím mnohem víc všeho, co mám. Jako je třeba tenhle přítomný moment. Mějte se moc dobře. Pokud budete chtít, tak můžete pozdílet, jaký jsou vaše zkušenosti se smrtí. Tak jo, papa.